Praha hostila 25. ročník soutěže pro studenty i učitele technických oborů z celé republiky Autodesk Akademia Design. Ta se zabývá technickým kreslením a modelováním. Kategorie máme 2D kreslení, 3D modelování a poslední 3 roky jsme zařadili 3D tisk. Studenti dostanou zadání úkolu, které musí vyřešit, potom se to i tiskne a realizuje se to tak, že na konci mají fyzický výtisk, se kterým se soutěží. Letos v tom 3D tisku dělají most, takže musí překlenout 60 cm vzdálenost, dostanou k tomu špejle a ty spojovací prvky pro špejle vlastně musí navrhnout, vytisknout, spočítat. Každý model vytištěný na 3D tiskárně prošel zátěžovým testem, který rozhodl o vítězi. My potřebujeme zjistit, při které váze ten most praskne, takže v podstatě všechny zničíme ty mosty, což je letos i naším cílem, a vyhraje ten, který to závaží jako snese největší. Takže máme nachystanou sůl, kterou budeme sypat do kýblíku pod tím a budeme praskat mosty. Soutěž se konala ve střední průmyslové škole na Proseku. Ta svým vybavením patří mezi nejlepší u nás. Co se týče 3D tisku, a v tom jsme určitě průkopníci, těch 3D tiskáren je tady celá řada od různých dodavatelů. Pyšní jsme na to, že máme takovou dohodu, že v podstatě jim tady ty tiskárny svým způsobem testujeme, ale tím je máme jakoby zdarma dlouhodobě zapůjčené. Určitě se ukazuje, že tu hlavní starost o školu vlastně mají bývalí absolventi. Všechny ty pražské průmyslovky mají společné to, že vlastně na pozici učitelů, později zástupců ředitelů se dostávají bývalí absolventi. Letošního ročníku se zúčastnilo více než 20 středních škol se zaměřením na technické obory. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.